Takže, dobré ráno. Je 6. prosince. Opravdu je 6. prosince. Teplota vzduchu je 9 stupňů. A naše železná Hana nám právě jde ukázat, jakým způsobem se otužuje. Nemám boty, musím jít po nožky, protože tady je bahno. A protože naše babička je opravdu železná, tak strhla sebou i našeho Olíčka, který nemá zákaz. Ale mě to nepřipadá, to si tam nemůžu. A jinak, abyste věřili nebo nevěřili, tamhle vzadu je led. Ale to je led, to se Oli, buď tam vlezeš, nebo se oblíkni. To je led normálně. Můžeš jenom můžeš mi. Tak Olik, druhý pokus. Lez a vylez a hotovo. Celý tam vlez, běž na tvrdo. Jo, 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 necákej a ponořit. Ne hlavu, hlavu ne. Olik přestal mluvit, naše rádio. A babička si to rozhodla vydat napříč krám. Ne, to jsou normálně, ale já Jak? Oli! To má centimetr, ne? No ale seš je normálně jak příště. Jinak už jsi tam 2 minuty. Co? Už jsi tam 2 minuty. Aby mě nekrknuli. No právě. Babička má správnou teplotu. No, tak se oblíkej. Takže vám gratuluji.